Z Darborci, tak dělám takovýhle video radši k systému Skyleader, protože jak to asi znáte, kdo si kupuje něco z Číny nebo z Tajvanu, tak samozřejmě ty uživatelské návody a některé věci úplně nejsou dotažený. Takže já tady udělám takový, snad, budu se snažit pomalu postupovat, udělám takový tutoriál, jak vlastně ten Skyleader se nastavuje v počítači a potom ještě udělám jedno video, jak se nastavuje ten hardware, to znamená ty čipy a jaké jsou v tom nějaké triky, protože samozřejmě to není úplně, jak se říká, plug and play, zapojím a hraju, je to, je to, je to, trošku, je to trošku, triky. Je to trošku, jako vyžaduje to určitou zkušenost a jsou tam některé úskalí. Jo? Tak, první, co potřebujete, když dostanete tu sadu ode mě nebo si ji koupíte jinde, tak vlastně jdete na jejich stránky. Tak. A tady je sekce vlastně download. Jo. Tak. A já to jenom řeknu, protože já ty odkazy potom dám dolů pod video, takže budou tam přímo vlastně odkazy u mě pod tím a tím videem, jak na Facebooku, tak na YouTube, a ukazuju, když tak, kdybyste to chtěli vidět, tak kde to je. Je to samozřejmě nějaký instruction manual, který je v angličtině, doporučuju si ho přečíst, je poměrně jednoduchý, zatím jsem, je tak, ten biznes není velký, takže jsem zatím nedělal žádný český návod, takže dělám spíš tyhle ty tutoriály. A vy vlastně potřebujete dvě věci. Potřebujete si stáhnout aplikaci, v který vlastně ten chip čtete. Jo? To je tady lens, tady kliknete, je to tenhle odkaz a už se to tady stahuje. Jo? Já to když tak zastavím, ale všimněte si jedné věci, jo, že tady vlastně je napsáno win 32 to znamená, že vy musíte zjistit, jakou verzi systému vlastně máte, jestli to je 32-bitová, anebo 64-bitová, čili to je první úskalí toho. Takže teďka v reálném čase pokusím zjistit, nebo ukázat, kde to zjistíte. Systém. A o systému. A vidíte tady len je typ systému. 64 bitový operační systém. Jo? Takže vy potřebujete ne tady to, co oni mají na stránkách. Pardon, tady to. Kde jsem vlastně říkal, že ve stahování to je někde tady. Jo? 32. Ale vy potřebujete 64. A ten vodkaz, proš, kdo, kdo, má, kdo má 64, tak ten vodkaz bude přímo uvedený pod tím videem, jak na Facebooku, tak na YouTube. Takže to si stáhnete klasicky, stane se vám to vlastně, já vám to ukážu, no se k tomu doklikáme, stane se vám to někam, kam si řeknete. A vlastně po stažení, já to mám třeba uložený tady někde, Čekajte, záloha, holuby, tak a tady Lens je Skyleader. A on se vám vlastně stáhne do podoby, jako myslím, že to bude, myslím, že to bude zip file, když se podíváte. Je to zip. A teďka vlastně já se jenom, podíváme se ho náhodou, mám tady ten zip, SkyLeader, protože já jsem si ho nedal, ale tady je, hele to je on, Skyleader je to zip. A vlastně vy si ten, vy si to jenom rozbalíte vlastně do nějakého svého adresáře. Nic neuděláte, tohle vezmete a někam si to překopírujete, jo? takže já to mám třeba tady. Nic neinstalujete, to znamená, že tady tohle ten soubor, tenhle ten Skyleader 2 xe je vlastně to, je vlastně ta aplikace. Jo? to otevřete, ono je to obrovský, jo, vidíte, je to má přes 11, 11 mega, jo. Takže se to prostě bude nějakou dobu otvírat. Zatím, než se to otevře, můj počítač není nejrychlejší, tak druhá věc, kterou potřebujete, je Ring Reader Driver. Jo, to je toto. A to zase otevřete a někam si to stáhnete. To je z jednoho důvodu, jo? já vám to ukážu. Potom, až vám ukážu ten hardware, tak je vlastně čtečka. U toho čtečka těch GPS čipů, do které čtečky, do, do čtečky vložíte ten GPS čip a tam načtete ty data, když se ten holub vrátí. Ještě ukážu, až se načte ten reader. To znamená, v druhém kroku, nebo v prvním, to je jedno, potřebujete stáhnout si ten driver. Pokud máte Windowsy 7, 8, 10, anebo dokonce mají tady pro 11. Kdo má 11 na rovinu, v 11 <coughs> s tím nemám žádnou zkušenost. Takže kdo, si to, kdo to bude instalovat na 11, tak bude průkopník a můžete mi dát vědět do komentů, nebo prostě mi zavolat, jak to proběhlo. Jo. Doufám, že ta kompatibilita, víte co, mají tam vždycky nějaký mouchy, dělají nějaké nový řešení. A víte, jak se dlouho otvírá jo, ta aplikace. To znamená, znova říkám, tu aplikaci přímo otvíráte, nic se neinstaluje, tohle je tohle a to se vlastně <coughs> přímo otevře a instaluje. Tak. Takhle se vám otevřela aplikace. A teďka je důležitý tohleto, tohle ten komport kom 3, jo, já vám to ukážu. Takže jdete tady se podívat do, právě jak, jde, právě jak jsem vám mluvil o tom, že si stáhnete toto, tak zase kliknete, já říkám, zase bude odkaz prostě u mě, pod videem, na Facebooku a na YouTube. No a teďka ta situace je taková, že vy vlastně to nainstalujete, tohle to si ten má klasický instalační soubor, bude se vás ptát ano a tak dále, nainstalujete to. A potom, když si dáte hardware přes USB kabel tu čtečku do počítače, tady vezmu ještě, tady napíšete zprávce zařízení, Když se totiž nainstaluje toto, a dáte čtečku do počítače, tak se vám tam zobrazí jako toto. Jo, to je ono. Takže když to teď vydám. Tak to tam není, jo. Zandám. A máte to tam. A to je vlastně tady tenhle ten komport trojka. Víte to? Com3. Com3. Jo, a to ještě dám takhle posun, že to věděli. Com3, Com3, jo. <těk> Takže teď máte tu čtečku, máte nainstalovaný driver a máte čtečku propojenou do počítače. Potom, když tam máte. jo, zase, vidíte to, jsem ji připojil. Teďka, když tam dáte čip, to už jsem dělal ty videa, tak si vlastně třeba řeknete, kdy se má ten čip pustit. Jo? Třeba když se podíváte ke mně, tak já nevím, my letíme, letí se vlastně závod, se startuje 18.6. v 5 hodin. Jo, tady je to, takhle to 18.6. v 5 hodin. To znamená, že tady napíšete, tady si vyberete 18.6. Tady dáte 5 hodin. A v tu chvíli zmačknete set up the ring a ten, a ten, a ten kroužek GPS se aktivuje na ten čas. Do té doby je vypnutý a v 5 hodin ráno zejtra se ten kroužek probudí a začne snímat data. Jo? Takže znovu, takže takhle si aktivujete vlastně ten čip. Samozřejmě musí mít ten čip nabitou baterku. To je celý. Když potom ten holub doletí, tak vlastně vy si akorát mačknete tady read the ring. Tady to bude nějakou dobu chroupat a načte vám to, tady se objeví mapa a načte to mapu a budete moci tu trasu jako link nazdílet. Jo? Takže to je všechno, já to, jenom, já to, jenom, zopakuju, to znamená, že u mě v popisu videa vlastně dostanete odkazy na <kým> manuál a nejdůležitý. Na Skyleader tuhle aplikaci, tuhle aplikaci pro 32 bitový a 64 bitový počítač Windows 7, 8, 10, 11 a odkaz na stažení Ring Reader Driver, to znamená, to je ten ovladač pro, pro, to, aby se vám tady objevil ten port COM3, respektive ve správci zařízení se objevil port COM3, nebo jakýkoliv port se přiřadí k tomu. Nemusí to být COM3, u mě to je COM3, může to být COM4, COM2 a tak dále. A to je všechno, co potřebujete z hlediska počítače nastavit. Jo? Takže postupujte podle tady toho videa. A Hlavně, ať se to dotahuje a končím nahrávání.